to, že jsme dneska vyhráli takovým rozdílem, samozřejmě je to dobře pro tu psychiku, ale já jsem rád, že jsme odvedli až na 15 minut druhého poločasu, kdy možná to zranění Čontofalského, kdy se tam nehrálo 7 minut, nás trošku nám uškodilo, kdy těch prvních 15 minut nebylo z naší strany dobrý. Ztráceli jsme hodně balónů a myslím si, že ta třetí branka nás uklidnila, kterou střel Jarda Zmrhál, a tak si myslím, že už jsme to utkání dohráli v poklidu. Takže z tohohle pohledu jsem rád za hráče, že prostě ty věřili v to, že to musí přijít, a že to přišlo teď hned po tom zápase v Boleslavi, jsem rád, protože pokud bychom to neudělali, tak by se ta krize vyvíjela hloubš a bylo by to pro nás horší. Takže z tohohle pohledu jsem rád, že jsme to zvládli. Karol, jsi rád, že jste konečně ty letošní dobré výkony potvrdili vítězstvím? Tak samozřejmě jsme všichni šťastní a moc jsme to potřebovali, takže že jsme rádi a potěšili jsme fanoušky. Ti byli úžasní vlastně od prvního kola, v pátém kole se dočkali a dneska to odneslo Brno, prostě 5 góly, a jsem moc rád vlastně i za kluky. Jarda Zmrhal první ligový gól, takže je to nádherný pocit a dneska jsme si to užili všichni fanoušci, hráči, a o to jde a doufám, že tak budeme pokračovat. Netrvala děkovačka díl než celý poločas? Tak byla dlouhá, ale to je krásný prostě, proto se hraje fotbal, a když si to takhle užijeme, i hráči, i diváci, tak je to prostě fakt fantastický. Ty osobně si střelil 2 góly, celkově jich máš 5, kde se ta číslovka zastaví? Tak to vůbec neřeším, už tohle je jako veliký překvapení pro mě, a z Austrálie jsem se vracel, že už rád nebudu, a najednou a po 5 kolech 5 gólů jsem nejlepší střelec, takže je to úžasný jako pohádce, no, ale říkám, nejvíc mi těší prostě kolem mě ty mladí kluci, výborný fotbal, krásný góly, takže když takhle budeme pokračovat, oni kluci mě umí najít, tak třeba nějaký gól ještě přidám. Právě základ nastoupil Luboš Tusek, ročník 92, Jarda Zmrhal 93, jak bys zhodnotil jejich výkony? No fantastický, tak pro mě to ale není překvapení, já znám je, vidím i v tréninku, jak pracují, takže já jsem věřil, že to takhle bude, samozřejmě nevěděl jsem, že to bude 5-0, ale tím líbí pro ně, a jsem moc šťastný za Jardu, že dal první gól ligový, takže úžasný, no, je to dobrý pocit a hodně pozitivní pro celou Slávii, pro další vývoj i v tomhle ročníku a i v dalších letech. Tak Jardo, první gól v dresu Ačka, u tebe se musíme zeptat na pocity. Tak ty jsou určitě vynikající, protože dlouho jsem gól nedal, ani jak za Bčko, tak za Ačko je to první, takže úplně vynikající, jsem šťastný moc. Říkal jsi, že tvůj sen byl, že jsi svůj sen splnil s nástupem do přípravy Ačka, pak za základní cestou v Ostravě, kam řadíš ten gól? Ten gól, takže určitě je to takový bonus jakoby k tomu vlastně, že jsem si splnil ten sen, a doufám, že mi jich tam bude padat víc a víc a bude to jenom lepší a lepší. Nahradil jsi v základu zase kapitán Lukáše Jarolíma, jaký jsi dostal pokyny před zápasem, ať už od trenéra nebo od spoluhráčů? Tak tam jsem měl hrát vlastně před Ondrou Petrákem vlastně, kde jsem měl hrát trošičku před ním vlastně, takže to ofenzivnějšího, a snažit se to rozdávat a hlavně vracet se i dozadu a pomáhat tý ofenzivně, takže a rozdávat ty míče. Na čtvrtý pokus jste vyhráli, čím to, že najednou to šlo a poměrně podle diváku lehce? No tak jak už jsem říkal, že nás to možná nakoplo právě, že jsme se vyhecovali před tím zápasem vlastně, tam to ty starší to docela vyhecovali, a tím nás to možná nakoplo, a už jsme si taky řekli, že toho je dost, že jsme vlastně 4 zápasy nevyhráli z řadě teďka, vlastně ten poslední byl úplně bez bodu, takže teď se to konečně prolomilo a doufám, že to takhle bude pokračovat.